Já tady Margita, já přišla na zahradu a můj manžel tady sekal trávu a teď jsem se všimla, že tady máme takovýhle stromek, jo. Sice je to uřízlý, ano, uřízlý to, už to dál nevede. A všimla jsem si, dívejte, nejenom se rostou houby nebo na zemi, ale podívejte i na stromě, jo. I na stromě, podívejte se, u kořene stromu, takhle nahoru, pěkně na stromě, tady v tomhle tom to vypadá hezky, a tady taky nahoru, a jo, tady jezdí auta, no, tak máme velký rakot taky, no, no, tak se chci poslat do natoč video. A tak jsem to natočila, no. Udělám si z toho video. No, tady je kolem už posekaná tráva, pěkně. No a tohle mi zalíbilo, tak mám to tady pěkně. No. Zkrátka rostou houby všude, kde se dá. Margita Stehlíková. Takhle to je.